Čau lidi, já jsem Jigdanosko a v tomhle videu vám řeknu pár informací o tom, co mám teď v plánu se svým kanálem. Když jsem přemýšlel, co budu dělat, až budu o prázdninách doma, napadlo mě rozjet tenhle kanál. Což znamená, že tady teď bude vycházet hodně videí, takže se vyplatí dát mi odběr. Začnu hned 1. července s jedním videem, které mi trvalo fakt dlouho a bylo těžké ho vůbec udělat. Premiéra toho videa už je na kanále, tak si zapni oznámení, ať o to nepřijdeš. Dále bych chtěl každý týden v sobotu vydat nějaké video. Většinou to bude třeba let's play z nějaké hry, ale někdy natočím i něco jiného. Jak už jsem říkal, videa budou vycházet hlavně v sobotu, ale někdy třeba natočím i 2 videa týdně, nebo naopak, někdy video vůbec nevyjde. Tak to bych chtěl natáčet o prázdninách, ale třeba budu pokračovat i dál při školním roce. Ale to už zase budu chodit do školy a nebude tolik času, takže to bude složitější. Tohle je asi všechno, co jsem vám chtěl říct a vidíme se 1. 7. v 16:00 na premiéře nového videa.